Jdou dělat celou skokovku, těch pět? Krásně skáče, co? No. Ten barej te píš, prosím tě, Míšo. Neměň ruce, jo, pozor, nebude ruce mi startovat. Aby jsem měla zase na tý, potom na tý tak. Zdálo se mi to tady jako, já jsem to nevěděla, že to je třípka. Zdálo se mi to nějaký divný. Tak a jdeš, no pojď, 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 pojď. Super. Já to držel do knížice, jo. Tak, no, dobrý, tak ještě jednou, jo. Pořádně u rozdráždí za obojek. Oběžíš, tři prase, pozor. Oběžíš, tři prase, pozor. Tři prase, pozor. Tak. Držo. Super, to je ono, no. A teď zkusíš udělat to, že uděláš ten barel, počkáš na ní a půjdeš jenom pomalu, jestli ona půjde dopředu jakoby sama, jo? Spinká dítě. Dobře, poběž ještě. A pozor. Poběžíš. Tři prase, pozor. Tři prase, pozor. Tři prase, pozor. Tři prase, pozor. Bacha, bacha, bacha. Ups. Oj, oj, oj. To je dobrý, ale tohle je. Víš, Marci? Nevadí, znova přestaň se drbat a jdem. Jdeme, jasně. Připrav se pozor, připrav se pozor. Připrav se pozor. No. Skoro, znova. Myslíš, že to je jako stresí? Myslím, že to je jako stresí. Pozor, kvistý. Aha. Ukry, ne? Petě, že taková tady moc nechoď, jo, když ona to je taky ještě mladá. A tohle je na pudla. Mamo, kde jsi? To je na pudla. Kokino, teďka už můžeš, jo, když je s tebou 5 sekund, aspoň. Tak, a zkusíme to znovu. Pojď ho ne, pověříš, jasně. Tři prase pozor, tři prase pozor, tři prase pozor, tři prase pozor, tři prase, pověříš, tři prase. No, skoro. Barel se mi nelíbí a dělat to nebudu a vůbec. Bacha, ať mě to zlepí. Ale pohyb má hezký. No, to jo, ale... To ten zbytek přijde. No, super.
Dalšinka tam klepla. Já jsem se teďka tady nic nedělat, pokud možno. Teďka zase poběží s ňou tu rovinku, jo? Jenom rovinku. Ne, uděláš ten barel a rovinku, ale poběží, neuděláš, co jsem chtěla, ale poběží s ní. Pozor! Připrav se, poběžíš, připrav se, pozor! No, super! No, super. Jo, jak to potom udělá, tak klidně chválíš slovně, jo? Jsi z toho nadšená, že to zvládla a běžíš dál, jo? Tak znova tohle. Málo emocí, přitom, když se to povedeš. No. A to sáky člověk musí dělat. Tak znova, barel a rovně. A mám dá víc, ještě. Ještě pořád, jo? Dobrá. Zor, běžíš. No to se neslím, to on tam zařechtal. Připrav se, pozor! Připrav se, pozor! Oběžíš! Tam jsou velký koně a ty žerou muhdiny. Ale není pravda, Kikinka tady žije a nikdo mu nesežral. Oběžíš tam, ale barelu, pozor! Oběžíš kolem barelu, připrav se, pozor! Připrav se, pozor! Připrav se, pozor! Běžíš, připrav se, pozor! Mám pořád? Ne, tak klidně vyběhni. Vidíš tam nekouká? To je jedno, hlavně nekouká na tebe. Ne, to nekouká na koně. Prostě ty, byla fascinovaná. Fascinovaná koněm, no. Zkus do ní šťouchnout a běžet od ní kousek, jo? Šťouchni a utík, no, nebo tak to udělej, no, něco udělej. Super! A hnedka pojď, a jdeme, pojď! No, super, pojď, utíkej! Super, ten. Jo, to bylo teď hezký. To bylo super, no. Tak ono jí možná i tam vadí ten začátek trošku. Pojď znova a zkus zase udělat nějaký otočky, tak, chyť, připrav se a hnedka běžet. Možná tam moc dlouho stojíš, jo? Jo, dobře. Ještě jednou? Jo, pana mimo už taky začalo bavit v obíhání, když jsme k tomu připojili něco zábavného. A jeď! Ne, já musím udělat, udělej ty otočky nejprve, udělej si otočky, na jednu stranu. Jídlo, když mi zrovna neštěká. Ne, jakože, udělej si pár triků, aby se trochu napojila. Dobře. Jo? Nachystej si jídlo, udělej pár kliků a dej to jídlo za to. Dej to, super. Tak, na druhou stranu. Dej to. A teď ju chytím, připrav se, pozor a běžíš. A běžíš. No, to je ona, jdeš! To nevadí, jo? Zpátky, utíkej. Tak, to je ono! Super. A drž ho. Tak. Teď se rozvášnil. Má trošičku ještě problém s tím jídlem, víš? Jakože má jídlo, hračku, tak to je potřeba trochu dotáhnout, jo? Ale pohyb má hezký, takže to je dobrý. A potom hodně bych dělala právě i na tu chytinu náruče, nebo chytí na vodítko, tak budu povídat už jenom, jo? Ale kdybych to dělala hodně, že třeba první za obojí dát hračky, připrav se, pozor, a drž ho, vyšleši. Aby opravdu se přineslo to, že když ho držíš, můžeš klidně večer, když ho krmíš, jo? Chytneš ho, dáš to mísku ze žrádlem, jo. Normálně asi děláš, aby se dělala a koukala, ne? Jasně, no, tak super. Žere, takže jako... Jo. No, tak, ale asi na tu hračku, prostě pomozky, no. No, prostě na něco, jo, aby jsi uchytla, připrav se pozor, a jak cítíš, že trochu do toho zabere, tak ho pustíš, aby pochopila, že si budu táhnout, tím, že se k tomu dostanu. Jo. Že to tam trochu chybí, ono tam potom usíná na tom startu, jo. Jasně. A tak jo, já jsem to udělala ty otečky, tak to bylo dobrý. A je to dost blízko, a je krásně to zvládá, takže ten pohyb nebude problém, to je dobrý. Takže dotáhnete trošičku jenom tady ty věci, hračka, žrádlo a takový. Jo. A to i hodně dělá to, že to musí chytit být za tebou, víš, že takový ještě to nemá, není to úplně učesané, no? Tak je potřeba to dotáhnout všechno. Dobrá. Ale dobrý, pohybově je stokrát lepší než Kiki, takže pohoda. Ale Kiki se jí lepší samozřejmě, ale tak. Tak, dáme se trochu dál.